betlémské salaši. Hajdom, hajdom, tytlitou, hajdom, hajdom, tytlitou, hajdom, hajdom, tytlitou, hajdom, hajdom, tytlitou. Anděl se jim ukázal, do Betléma jít kázal. Hajdom, hajdom, tytlitou, hajdom, hajdom, tytlitou. Vážení posluchači, vážení diváci, přichází nám adventní čas. Tento den jsme pro vás chtěli uspořádat adventní trhy, během kterých měli vystoupit děti z mateřské školky a základní školy Poběžovice. A především jsme pro vás chtěli rozsvítit náš vánoční stromeček. Velmi nás to mrzí, že jsme byli nuceni vše zrušit. Ale díky moderní technologii se opět můžeme s vámi a rozhodli jsme se s panem starostou, že vánoční stromeček pro vás rozpustíme. Vítám zde pana starostu města Poběžovice a přenechávám vám. Vážení přátelé, vážení spoluobčané, bohužel po druhé se setkáváme povětšinou online a pokaždé si říkáme, že už příště ty Vánoce budou v kruhu svých přátel, rodiny a tak dále. Bohužel opatření zase nám nedovolili udělat akci, jakou bychom si přáli. Ale věřím, že celý advent si dokážeme užít v kruhu svých blízkých, rodiny, přátel, tak, aby jsme splnili ten důvod, proč ten advent je. Uklidnit se, najít zase cestu k těm svým blízkým, a užít si trošičku toho klidnějšího života v tom celém stresovém období. Vážení přátelé, já bych vám rád popřál krásné prožití vánočních svátků v kruhu rodiny, hlavně hodně zdraví, štěstí, lásky a pohody. Děkuji. Děkuji. Přátelé, opravdu, přichází nám adventní čas. Je to doba nejen příprav na nejkrásnější svátky v roce, ale doba rozjímání a přátelského setkávání. My vám chceme popřát, abyste prožili při sobě, abyste ten advent prožili se svými nejbližšími, se svojí rodinou a aby kouzlo Vánoc naplnilo vaše srdce a váš domov klid a mírem. Děkujeme vám. Na stranu. Na stranu.